V tomto videu si řekneme něco o problematice takzvaného tvrdého startu a s tím souvisejícího obvodu, kterým se říká soft startery. Já teďka pracuji na projektu, který vyžaduje spuštění více motů najednou, a to už jednofázové zásuvky nedávají, a 16A síť skupiny B padá. Protože má být výrobek přenosný, tak úplně nepřichází v úvahu rada vyměnit Bčkové sítiče za Cčkové, protože bych musel měnit všude, kde bych to chtěl spustit. No a když už to video dělám, tak si nebudem povídat jenom o soft starterech pro indukční zátěž, ale taky o soft starterech pro rezistivní zátěž, jaký mají smysl, potom o soft starterech pro spínané zdroje a taky pro motory. Začneme u zátěže odporové. Vezmeme si takto 100W žárovku a změříme si její odpor. A můžeme vidět, že odpor 100W žárovky je 37,9 ohmů. Tak si spočítáme výkon, který by tato žárovka odebírala, když ji připojíme do zásuvky. Takže napětí na druhou děleno odporem a po připojení do zásuvky nám bude žárovka odebírat 1363 W. Což na to, že je 100W, není úplně málo. Takže teď jsem žárovku připojil přes ampermetr a podle našeho výpočtu by měla odebírat asi 5 A. Tak můžete vidět, že žárovka odebírá přibližně 412 mA. A to, když se vynásobí napětím, tak máme příkon 94,76 W. Tady už asi vidíte hlavní problém odporových zátěží, kterým je teplotní závislost odporu. To znamená, že když tady tu žárovku připojím studenou, tak ona má malý odpor, těch 39 ohmů, nebo kolik jsme změřili, a když ona se zahřívá, tak se na odpor zvýší. A stejný problém funguje u většiny odporových zátěží, a konkrétně pro tu žárovku je takový poměrně známý způsob řešení, dát do série sní NTC termistor. Ten se chová přesně naopak, to znamená, že když je studený, tak má odpor poměrně velký, a když se hřeje, tak jeho odpor klesá. Legendy vypráví, já jsem takovou žárovku nikdy neviděl, že se prodávaly takzvané věčné žárovky, kde byl tento termistor zabudovaný v patici, a tato žárovka pak nikdy nezhořela a musela se vyhodit pouze kvůli tomu, že se postupně začernila baňka, jak se vlákno odpařovalo. Žárovku jsem zvolil na začátek hlavně proto, že ji každý zná a že je tam obrovský rozdíl odporu ze tepla a ze studena, každopádně tento problém je u jakéhokoliv jiného topného tělesa. U topných spirál je řešení poměrně jednoduché, a to sice, že si ji rozdělíte na tři díly a tyto tři díly nastartujete sériově, a až se trošku zahřejou, tak tady ještě připojíte nuláka fázi a tím pádem budou všechny tři pracovat paralelně. Takže toto je takové elegantní řešení měkkého startu, kde nepřijde ani část výkonu na zmar. A když už mluvíme o soft starteru pro odporovou zátěž, tak bych vám v této souvislosti rád představil tzv. Zpožďovač, který například v této žehličce a způsobí to, že vlastně žehlička se nezapne i hned po připojení do zásuvky, ale zapne se až asi sekundu na to a tím pádem nedochází k jiskření na vidlici během připojování. Takže když já teďka připojím žehličku do zásuvky, tak v ní cvakne a bude to pít až chviličku po připojení. Dostáváme se k dalšímu typu zátěže, kterým jsou spínané zdroje. A tyto spínané zdroje mají na vstupu zpravidla usměrňovač a za ním vyhlazovací kondenzátor. My víme, že vyhlazovací kondenzátor se chová jako zkrat, když je vybitý, a tím pádem tady vzniká obrovský proudový náraz při zapnutí. Menší spínané zdroje tento problém zpravidla neřeší a spolehají se na vysoké ESR tohoto kondenzátoru. Takže když má kondenzátor například 4,7 mikrofaradu a ESR má 10 ohmů, tak potom už to dokáže nějakým způsobem omezit ten nárazový proud. No a když ten zdroj jako celek funguje, tak tam při každém spuštění dochází k velkým proudovým nárazům, které přetěžují diody v můstku, a už jsem se mockrát setkal s tím, že ten můstek se prorazil celý do zkratu a pak ten zdroj začal vyhazovat jističe. O trošku lepší spínané zdroje už dávají do série se vstupem tzv. Pojistný rezistor, který má obvykle hodnotu okolo 10 ohmů a ten už je schopný nějakým způsobem ten nárazový proud omezit. A asi nejlepší řešení, které malé spínané zdroje používají, je tento NTC termistor v sérii. Jak už jsem říkal u žárovky, tak tento termistor má poměrně velký odpor, když je studený, a menší odpor, když se zahřeje, a tím je právě schopen nějakým způsobem omezit nárazový proud do kondenzátoru, a tím pádem tolik se těžuje usměrňovací můstek. Větší spínané zdroje, jako například tento svářecí invertor, už používají tzv. Aktivní soft starter, což je věc, ke které má celé toto video směřovat. Takže když teďka invertor zapnu, tak jste mohli vidět, že po zapnutí se rozsvítila kontrolka teploty, která následně se cvaknutím brále zhasla. A to je právě ten soft starter, který vlastně nabije hlavní kondenzátory přes rezistor a následně tento rezistor přemostěn. A tento obvod jsem vám tady zjednodušeně nakreslil. Takže jde o to, že mi tady potřebujeme nabít nějaký obrovský kondenzátor a nechceme vyhodit jističe a nechceme odprásknout tady tyhle diody. Takže tady se dá nějaký odpor a kondenzátor se začne nabíjet přes odpor a v okamžiku, kdy je nějak částečně nabitý, anebo po určité časové prodlevě, se tady zapne nějaký spínač, který tento odpor přemostí a pak už můžeme odebírat plný výkon. No abychom to nemuseli řešit manuálně, tak tam zpravidla místo vypínače bývá relé. Dostáváme se k měkkému startu pro indukční zátěž. Tady máme takto transformátor, což je příklad indukční zátěže, kdy tady mám primární cívku, do té pustím nějaké napětí
a sekundární cívka mě ho buď to zvýší nebo sníží, a v opačném poměru mě zvýší nebo sníží proud. No to k čemu tady dochází tak je, že primární cívka vytváří nějaké magnetické pole, které se přes jádro dostává do sekundární cívky. No a tím pádem to jádro se musí nějak magnetovat. Takže když mi tady prochází takto proud, tak když je v kladné půlvlně, tak to jádro zmagnetuje kladně, když je v záporné půlvlně, tak ho zmagnetuje záporně. A pak zase kladně. Ovšem tady nastává ten problém, že když já v tom maximu jádro vypnu, respektive transformátor vypnu, tak to jádro zůstane nějakým způsobem zmagnetované. A když by ho náhodou zapl v té opačné půlvlně, tak tady vznikne obrovský nárazový proud. Tady jako je nejelegantnější a nejmodernější řešení je takzvaný spínač nule, který vlastně, když já mu tady dám povel k zapnutí trafa, tak on si tady tuhle dobu počká a zapne mi to trafo až tady, kde má nulový průběh, a tím pádem ono je pomaličku zmagnetované a už ten jistič nevyrazí. K tomuto účelu je používané polovničové relé takzvané SSR, které v sobě má zabudovanou jednotku, která právě zapne elektřinu až v okamžiku, kdy jsme takto na nule. Protože se nám tady ale při 50 Hz změní polarita 100x za sekundu, tak už na to rychlé zapnutí nestačí mechanické relé a musí opravdu použít toto polovodičové. Ovšem o poznání jednodušší způsob je tento aktivní soft starter. To je zařízení, které opět rozběhne transformátor přes odpor a následně tento odpor přemostí. Takže tady máme třeba poloviční napětí, což už stačí nějakému tomu zmagnetování jádra, a pak v okamžiku přemostění odporu už tady máme teda plné napětí. No a ještě než se budeme bavit o samotných soft startérech, tak si tady probereme měkký start motoru. Budeme se bavit o sériovém motoru, který je ve většině rutinů na řadě jednofázového, a ten vypadá tak, že tady má statorová vynutí v sérii s rotorem. Tím pádem tento motor je schopný běžet na stejnosměrný i střídavý proud. No a tady tím soft starterem řešíme dva problémy. Ten první je elektrický náraz, aby to nezazvalo jističe. A ten druhý náraz už je nějaký komfort uživatele toho zařízení, aby to nekopalo v ruce, když se to startuje. Zjednodušeně se dá říct, že napětím se ovlivňují otáčky motoru a proudem se ovlivňuje točivý moment motoru. A tím pádem, když nám motor stojí a my ho potřebujeme rozběhnout, tak potřebujeme obrovský točivý moment a otáčky jsou malé, tím pádem na něm bude malý úbytek napětí a velký proud. Samozřejmě je tam nějaký činný odpor, nějaká indukčnost vynutí, takže se to nebude chovat úplně takhle, ale pro zjednodušení si myslím, že to pro představu stačí. Asi za 250 korun si můžeme koupit takovýto trijakový soft starter a tady mám přibližně nakreslené, jak funguje. Funguje na principu tzv. Fázové regulace nebo regulace fázovým spínáním, kdy on se nejdřív zapíná na část vlny a potom neustále na větší část té vlny, až vlastně napustí celý průběh. Tím pádem tady mám červeně znázorněné třeba 30%, kdy on se zapne až teď a pak vlastně jede až do průběhu nulou, která ho vypne, a pak zase čeká, zapne se a pak zase v průběhu nulou se vypne. No a postupně se to část zvyšuje, takže tady pak mám modře třeba 50%, kdy on už se zapne uprostřed. Takže toto zařízení není úplně soft starter, který by omezoval nárazový proud. Tím, že na to zapne uprostřed, tak ho naopak trošku zvýší, ale je to zařízení, které nám zabezpečí plynulý rozběh motoru. Funkci trijakového soft starteru si teďka můžeme názorně ukázat. Takže mám tady samozřejmě omezovač zkratového proudu s žárovkou, pak tady mám oddělovací trafo, protože pracuju s osciloskopem, a pak tady mám zapojenou žárovku přes tento trijakový soft starter. Nulák je průchozí, ten jde takto z trafa rovnou do žárovky a je tam napojen pouze napájení soft starteru přes modrý vodič, a pak tady mám červený vodič vstup fáze a černý vodič výstup do zařízení. Osciloskop je samozřejmě paralelně s žárovkou. Takže si to nastavíme tak, jak všechno vidíme, a ukážeme si, jak bude žárovka nabíhat. Bohužel už tady máme trošku ořezané průchody nulou, každopádně viděli jste plynulý náběh žárovky. Už ze samotné podstaty regulace je nám jasné, že trijakový soft starter není úplně vhodný pro omezení nárazového proudu, a tak se vrátíme k soft starterům, které zařízení rozjedou přes rezistor a následně tento rezistor přemostí. Ukážeme si tady moje zapojení s kapacitním srážečem, které jsem teďka vyráběl, a pak si ukážeme zapojení z mikrovlnné trouby, které používá pouze výkonový rezistor. Můžete vidět, že ten můj je výrazně složitější, kdy já mám na střídavé straně ještě před usměrňovačem v sérii tento kondenzátor, který spolu s odporem omezuje proud, a tím pádem tady mám jakýsi zdroj konstantního proudu, který mi tady přes usměrňovač nabíjí kondenzátor, a když je napětí na něm dostatečně vysoké, tak se sepne cívka relé a ta přemostí rezistory. Oproti tomu soft starter z mikrovlnky má tu výhodu, že je výrazně jednodušší, že tady stačí jednocestné usměrnění a proud je omezován pouze rezistorem. Každopádně už po krátkém provozu se tento rezistor hodně rozpálí, a takže ten je opravdu vhodný jenom do té mikrovlnky, kde vlastně se počítá s tím, že mikrovlnka poběží nějaký čas, řekněme do půl hodiny. I mezi samotnými mikrovlnkami jsou rozdíly v tom, jak jsou jednotlivé odpory poddimenzované. Vidíte, že tady například 15-ohmový 20W, který je poddimenzovaný o něco míň. No a v tom svém jsem čistě jenom obsal hodnoty rezistoru z babičiny mikrovlnky. A tím pádem tam mám 10W o 22 ohmech, když se vezmou ty dva 40-ohmový paralelně. A pak jsem při jednom spuštění zjistil, že mi ty rezistory svítí. Samozřejmě potřeba ty rezistory do určité míry poddimenzovat, protože kdybychom chtěli být opravdu poctiví
a dimenzovat to na výkon, který na nich bude, tak bychom tam museli dát 2 kW přímotop, protože pokud se trefíme opravdu špatně, tak v jednu chvíli tam skutečně může být těch 230 V a skutečně tam může topit třeba ty 2 kW. Možná jste někdo viděli v elektrotechnické skupině můj příspěvek, kde jsem měl tyto odpory pouze 2 a viděli jste, jak se mě při startu trafa rozsvítili. Ach, dozvěděl jsem se takovou zajímavou věc, a sice, že se dají sehnat padělky a kvalitní rezistory, takže já bych chtěl v nějakém z budoucích videí objednat značkové rezistory a udělat porovnání, jak rychle se přepálí tyto a jak rychle se přepálí ty značkové.